Ahoj všichni, mám tady další video a dneska se pořádně zaměříme na Kim Kardashian. I'm Kim Kardashian West. I'm a mother, millionaire, law student and billionaire. My jsme se tady už celkem dost bavili o Kardashian Jenner rodině, řešili jsme skandály jednotlivých sester, řešili jsme, že jejich sláva tak trošku upadá, bavili jsme se i o Kris a o tom, jak jejich rodinu proslavila, ale i když Kris je master marketingu, tak takový ten prvotní impuls, jak se tady ta rodina proslavila, přišel od Kim. O tom si určitě povíme víc, ale byla to právě Kim, která už před celou tou Keeping Up with the Kardashians érou byla z rodiny tak jako nejslavnější, takže se dneska rozebereme její život úplně od začátku po současnost. A protože tady dneska nebude moc písniček nebo filmů, který bych mohla zmínit, i když teda nějaký se najdou, mrk mrk, tak se pořádně podíváme do pozadí její slávy. Pokud se vám video bude líbit, tak budu strašně moc ráda za like a odběr, moc to mě i mému kanálu pomůže a vrhneme se na to. Kimberly Noel Kardashian se narodila 21. října 1980 v LA. Její mamka není nikdo jiný než Kris, v té době ještě Kris Kardashian, a otec byl Robert Kardashian, ten byl právník, který se nejvíc teda proslavil tím, že zastupoval O.J. Simpsona. Rodiče už měli Kiminu starší sestru Courtney a pak se jim teda ještě narodila Kimina mladší sestra Chloe a mladší bratr Rob. Pro mě je hrozně zvláštní tady o nich mluvit takhle, jako bych je vlastně neznala, ale nechtěla jsem tady ten úvod úplně vynechat, protože vím, že mě sledují i lidi, kteří tady tu rodinu nemají až tak nakoukanou, takže jim to určitě pomůže potom se víc zorientovat v těch jménech. Kim vyrůstala jako taková běžná, vyšší střední třída, žádný kamery, žádná sláva. V roce 1990 to bylo teda Kim 11, se Rich rozvedli. Oni se rozešli už asi rok předtím, ale prostě ten rozvod se táhl a dokončený byl právě asi až jako o rok později. A přibližně teda měsíc potom, co byl ten rozvod oficiálně dokončený, tak se Kris provdala za Bruce Jennera. Kim tak vyfasovala tři nevlastní bratry, Barta, Brandna a Brodyho a nevlastní sestru Cassie. Ty byly teda z Bruceova předchozího vztahu a Kris s Brucem potom teda ještě měli spolu Kendall a Kylie, který určitě pokud jste sledovali třeba Keeping Up with the Kardashians, tak prostě budete znát. Takže celkem má Kim 9 vlastních nebo nevlastních sourozenců. Kim navštěvovala Marymount High School, což je teda taková dívčí římskokatolická střední škola a mezi tím v roce 1994 právě Robert zastupoval O.J. Simpsona, respektive byl teda jedním z týmu právníků, který ho zastupovali, ale rozhodně tam byl taková ta výrazná osobnost. A musím taky říct, že O.J. a Robert už se teda znali dlouho předtím a byli přátelé. A dokonce O.J. je teda Kimin kmotr. Tady ty rodiny ještě teda s O.J.ovou ženou, ještě když žila, tak se teda hodně přáteli, hodně se vídali. A právě pak se i hodně řešilo, že vlastně ty jejich vztahy se dost v průběhu toho soudu změnily. Já jsem tady o tom právě víc mluvila ve videu o Kris, takže to je, když tak je. Kim dokončila střední školu v roce 1998 a její otec v roce 2003 zemřel na rakovinu jícnu. Což byla teda pro Kim samozřejmě veliká rána, i vzhledem k tomu, že on se to dozvěděl asi měsíc nebo dva, než té nemoci podlehl, takže prostě ta rodina neměla úplně čas se s tím jako smířit. Navíc jemu bylo, myslím, 59 let, což teda vůbec není moc. V tomhle věku prostě nejste připravený na to, že váš otec zemře. Kim teda už na škole začala pracovat v takovém místním obchodě s oblečením, ten se jmenoval Body, a nakonec tam pracovala 4 roky. Skončila až v roce 2000, když se poprvé vdala. A to si myslím, že je celkem málo známá skutečnost o Kim, protože to ještě bylo před celou tou Keeping Up with the Kardashians érou. Ale Kim byla v roce 2000 poprvé vdaná. Bylo jí jenom 19 let, když si vzala o 10 let staršího hudebního producenta Damona Thomase. Taková zvláštní věc je, že Kim během jedné epizody jejich reality show řekla, že tu noc, kdy si Damona vzala, byla na ekstázi. Nebyla to totiž nějaká jako připravovaná svatba, oni spolu chodili asi rok a pak prostě jednoho dne odjeli do Vegas a tam se vzali. A co se stane ve Vegas, ne vždycky zůstane ve Vegas a prostě ta svatba jakože byla platná, jenže na to, že by si Kim ten večer něco vzala, si třeba Damon vůbec nepamatuje. A minulý rok v rozhovoru pro Vlad TV se proti tomu celkem silně ohradil. On an episode of Keeping Up with the Kardashians, she claimed that she was high on ecstasy when you guys got married.
Yeah, I don't remember that at all. Ve smyslu, že ho vlastně mrzí, že o tom Kim takhle mluví, protože už to prostě bylo strašně dávno. Navíc on teda neví o tom, že by tu noc něco měla. A teď jsou oba už prostě někde úplně jinde v životě a mají děti, navíc jejich děti spolu třeba chodí do stejné školy. I think it's unfair to make those kind of blanket statements because we have kids, you know, I have children. My kid goes to the same school her kid goes to. So imagine him when he has to deal with that at school. I think that she should be more responsible with those statements because there's a lot more to that subject and those things. A prostě nechtěl, aby se s tím právě ty jeho děti třeba v té škole museli nějak jako vypořádávat, aby je s tím někdo konfrontoval. Ježišmarja, jakože Kim Kardashian extrémně sledovaný člověk. Nepochybuju o tom, že pokud s váma do třídy třeba nebo do školy chodí Northwest, tak to sledujete ještě o to víc, protože vás to prostě zajímá. Takže když potom se začne řešit něco takového, tak je to prostě nejvíc nepříjemný právě pro ty děti, kteří se nemají absolutně co dělat a jenom to tak jako schytají. Navíc Kim s Damonem byli manželé až do roku 2004, takže aspoň za mě, kdyby se mně tady to stalo a já se ráno dostala z nějakého toho rauše a zjistila jsem, že jsem vdaná, ještě jako to, že jí se to dělo v tom věku, kdy jsem já a já bych třeba nechtěla být vdaná, tak bych se o tom s tím partnerem asi jako hodně pobavila a když tak se to prostě dá anulovat, ale jakože chápete, co tím chci říct, jako nejste s někým 4 roky manželé, když to vlastně byl omyl. Jenže jakože to jejich manželství mělo víc problémů, protože se zdá, že Damon byl extrémně kontrolovačný. Existují totiž nějaký soudní dokumenty a dokumenty třeba ze sociálky, ve kterých jsou různý záznamy o tom, jak moc byl Damon třeba majetnický vůči Kim a kontroloval, co dělá, kdy dělá, kam jde, s kým jde a podobné věci. Dokonce pokud chtěl, aby odešla z vysoké školy, nechtěl ji nechat pracovat a pokud by chtěla jít třeba s kamarádkou na oběd nebo do obchoďáku, tak se ho musela prostě dovolit. I když třeba nebyl doma, tak prostě pokud chtěla jít někam ven, tak musela zavolat Damonovi a dovolit se. Jenže tím to nekončíme. Damon k ní měl začít být i fyzicky násilný, opět o tom existují i nějaký jako soudní dokumenty. Kim v Keeping Up with the Kardashians řekla, že teda jednou jí třeba Damon dal facku, protože vyhledávala někoho na internetu nebo něco, jemu se to prostě nelíbilo. Nebo třeba se jednou u nich doma pohádali a on ji prostě vzal za paži a praštil s ní o zrcadlo u nich v ložnici. V roce 2003 konečně Kim odhodlala a opustila ho. Jenže podle jejich slov tím teda veškerý nějakýho násilný chování neskončilo, protože když si teda šla prý pro věci do jejich domu, tak Thomas dostal záchvat a teda naposledy nějak jako napadlo, že se prostě hodně pohádali a přerostlo to i v tu fyzickou potyčku. Jenže teda příběhy, který vypráví Kim a Damon, by nemohly být rozdílnější. Byl to totiž Damon, kdo podal žádost o rozvod, popřel, že by na Kim kdy vztáhl ruku a naopak tvrdí, že se rozvedli, protože ho Kim podváděla, a to rovnou s několika muži. If someone files a lawsuit, they can say, you did, he ran up on me and did this. You could claim anything in a court document and it not be true. A v rozhovoru pro In Touch o ní řekl, že je teda posedlá slávou, jenže prostě neumí psát, tančit ani zpívat, takže jí nezbývá nic jiného, než škodit ostatním, aby se o ní psalo. Už v dospívání se Kim kamarádila s Nicole Richie nebo Paris Hilton, takže konexe do takového toho celebrity světa měla. A v roce 2003 začala pracovat jako osobní stylistka Brandy Ryan Northwood, což je teda taková R&B zpěvačka a herečka a seznámila ji teda i s jejím bratrem Ray Jem, se kterým Kim začala chodit a když jsem teda začala zkoumat jejich vztah, tak jsem přišla na to, že Damonovo tvrzení o Kimině nevěře vlastně nemusí být ani tak daleko od pravdy, protože Kim a Ray J se poznali už v roce 2002. A v roce 2003 o ní Ray J mluvil ve Vlad TV jako o svý přítelkyni. A tohle je teda alespoň za mě jakože dost messy období, kdo trošičku zná Kimin příběh, tak ví, co jméno Ray J znamená a k tomu se teda za chviličku taky dostaneme. První bych ale chtěla mluvit o tom, jaký problém s Kim měla Ray Jová a Brandyna mamka. Ta se jmenuje Sonia Northwood. A ta totiž Kim obvinila z krádeže peněz z její kreditní karty. V roce 2004 jí údajně měla dát svoji kreditku na jeden nějaký nákup, protože teda nejspíš měla koupit něco pro Brandy. A prostě Kim s celou tou rodinou měla dost blízký
vztahy, tak jakože pracuje pro vaši dceru, chodí s vaším synem. Asi teda v tom případě někdy zajde třeba i na rodinný oběd, že jo? Jenže Kim s Chloe a Courtney z tady té karty měli údajně utratit 120 000 dolarů. Sonja tvrdila, že většina plade byly nákupy zboží do jejich takového rodinného butiku, který v té době měli. A tady to teda mělo trvat až někdy do roku 2006-2007. A v té době už Kim ani pro Brandy nepracovala, ani nechodila s Ray J-em. A reálně, jestli to je pravda, tak to je nejvíc krysácká věc na světě. Jakože, co to je? Sonja řekla, že teda jediný důvod, proč na Kim nepodala hnedka trestní oznámení, bylo, že ji o to prosili její děti. A tak teda místo toho se s Kim sešla a ve zkratce jí řekla, že prostě ví, co se stalo, ví, co Kim dělala a chce logicky svoje peníze zpátky a Kim se jí teda omluvila a slíbila, že jí peníze vrátí. Jenže najednou jsme měli rok 2008 a peníze nikde. A tak teda Sonja přece jenom žalobu na Kim podala a Kim v tu dobu už prostě byla celkem slavná, všechny tady ty obvinění popřela, ale se Sonjou se teda nakonec dohodli nějak mimo soudně, takže počítám, že teda opravdu k něčemu došlo, že nějaký ty peníze jí zmizely, protože si teda nemyslím, že by to ani jedna z nich nechala takhle jako vyhnít, kdyby tam prostě o nic nešlo, chápem. Když Kim přestala pracovat pro Brandy, tak pořád ještě teda chodila s Ray J-em a začala dělat osobní stylistku právě Paris Hilton. Ta v tu dobu natáčela svoji reality show The Simple Life a Kim se tam prostě jako jedna z jejich nejlepších kamarádek a stylistka taky objevovala, čím se tak jako trošku dostala do očí veřejnosti, mimo to jí taky často fotili paparazzi, když třeba někam z Paris šla, na nějakou party do obchoďáku nebo něco takovýhleho. A Kim se jako vůbec netají tím, že tady to jí hodně pomohlo a třeba v roce 2021 řekla, že jí Paris prostě dala kariéru, protože právě díky ní přišel takovej ten prvotní impuls, že se média začaly o nějakou Kim Kardashian zajímat. Na konci roku 2006 se potom rozešla s Ray J-em, ale v únoru uniklo takovýto spicy video, který spolu v roce 2003 natočili na dovolený v Mexiku. Myslím si, že není potřeba to nějak jako víc popisovat, všichni víte asi o co jde. Jmenuje se to Kim Kardashian Superstar, kdyby někdo měl zájem, nevím, dá se to pořád jako dohledat. Není to nic tajného. Kim po tady tom žalovala produkční společnost Vivid Entertainment, která teda tady ten film distribuovala, ale později s Kim teda žalobu stáhla, když jí společnost za nahrávku nabídla 5 milionů dolarů. Podle mě prostě každý má svoji cenu, oni se domluvili, stalo se to. Doteď se teda ale vedou debaty, že tady to nebyl úplně náhoda nebo nehoda, ale spíš promyšlený marketingový tah. Já už jsem to probírala v jednom ze starších videí o skandálech Kim, ale teda spekuluje se o tom, že jí to poradila Paris, protože tý teda uniklo dost podobný video ne moc dlouho před Kim a jak se říká, devil works hard, but Christian works harder. I'm the mom and Kim's manager. Okay, Kim, it's your world, I just live in it. A tak si teda některý myslejí, že to byl od ní takovej marketingový tah. When I first heard about Kim's tape, as her mother, I wanted to kill her. But as her manager, I knew that I had a job to do. Protože to video se na světlo světa dostalo jenom krátce předtím, než vyšla první série Keeping Up with the Kardashians a dost to tu první řadu boostlo. That's it, we're done. Protože po tady tom na tu reality show prostě byly zvědaví spousty lidí, jelikož Kim už povědomí veřejnosti trošku byla a najednou se všude mluvilo o té nahrávce a tak logicky ty lidi chtěli vědět víc. První díl Keeping Up with the Kardashians vyšel v říjnu a doslova to celý rodině změnilo život. Show se vysílala až do roku 2021 a můžete si tipnout, kolik celkem vyšlo epizod. 3, 2, 1, teď bylo jich 294. Plus teda vznikla díky tady té reality show i řada spin-off sérií zaměřených na jednotlivý členy té rodiny. Od té doby prostě všichni Kardashian znají. Už v prosinci Kim poprvé pozovala pro Playboy a v roce 2008 přišel její filmový debut. Zahrála se ve filmu Disaster Movie a jakože byla to doslova disaster. Na Rotten Tomato to má 1%. Diváci k tomu byli o něco schovývavější a dali tomu 21%. Na ČSFD to má 15% a je to hodnocený jako 69. nejhorší film. A mimochodem IMDb ho po premiéře uvedlo jako jejich vůbec jako nejhorší film ever. Prostě tam nic horšího v tu dobu nebylo. Je to taková jakože parodie na ostatní filmy, jenže je to i parodie na filmy třeba, který v tu dobu ještě ani neměli premiéru. Takže ty scénáristi, jakože se tam vůbec nějaký byli, protože ten film je fakt špatný, prostě vůbec neměli jako páru, z čeho si vlastně utahujou, protože ty filmy jako měly mít třeba premiéru až za rok a půl, jenom jako byly
byly ohlášeny, takže se o tom vlastně vůbec nic nevědělo. Podle recenzí je to fakt špatný, ale myslím si, že jestli máte rádi takový ty jako špatný filmy, o kterých se prostě ví, že jsou špatný, na vlastní nebezpečí, chápeme. Ten samý rok taky účinkovala v Dancing with the Stars a teda byla třetí, kdo vypadl. V říjnu 2009 se potom začalo rodit její podnikatelský já a vydala svoji první vůni. Ta se jmenuje dost příznačně Kim Kardashian. A taky ta vydala sérii cvičebních DVD. To je podle mě věc, která v těch jako prvních letech našeho tisíciletí hodně letěla. I my jsme nějaký jako doma měli, nebylo to teda dívko Kim Kardashian, ale nějaký takový ty cvičební DVDčka, podle kterých pak ho psáte před televizí, jsme taky měli. Taky teda hostovala v Himim. A tady už se dostáváme k jejímu vztahu s Chrisem Hemsworthem, hráčem NBA. Začali teda spolu chodit v říjnu 2009 a jenom o 7 měsíců později se zasnoubili a ta svatba byla jakože fakt velká. V Keeping Up with the Kardashians si věnovali celý dvoudíl, měli takový jako svůj vlastní speciál a celý to prostě bylo velký, nablízkaný, luxusní. Údajně to stálo 10 milionů dolarů. A proto byli všichni hodně překvapení, když jenom po 72 dnech Kim požádala o rozvod. Jako důvod teda uvedla neslučitelný rozdíly mezi nima dvěma a řekla, že jejich manželství prostě byla chyba a že celý vztah hrozně uspěchala, protože se lekla toho, že jí táhne na 30 a není vdaná a nemá rodinu a tak jakože toho rychle chtěla dohnat. Jenže tady se nám to opět trošičku zamotává, protože o měsíc později podal Chris žádost o zrušení manželství s tím, že teda Kim ho podvedla a vzala si ho jenom pro televizní sledovanost. I kvůli tomu se teda celý to rozvodový řízení dost protáhlo a mezi tím začala Kim chodit s Kanye Westem a v prosinci 2012 oznámili, že čekají svoje první dítě a až teda v červnu 2013 byl dokončený ten její rozvod s Chrisem. To jsem teď ale maličko předběhla, já jsem chtěla dokončit tady tu jako dějovou linku a teď se teda vrátíme zpátky do roku 2010, protože Kim není jenom herečka, ona je spisovatelka a společně s Kourtney a Khloe vydali knížku Kardashians Confidential. Ta se sice objevila na seznamu bestsellerů New York Times, spíš to ale bylo kvůli tomu jejich jménu, než kvůli tomu, že by ta knížka byla reálně dobrá. Já jsem tady tu knížku vyhledávala na Goodreads, což je takový IMDb s knížkama a tam má teda 3,44 hvězdičky z 5, což není až tak špatný vzhledem k tomu Kimině filmu, ale podle recenzí z tady tu knížku byly přesně dva typy čtenářů. Fanoušci Kardashian klanu a pak lidi, kteří vyhledávají brakovou literaturu a vlastně si libujou v takovém tom, že ta knížka je prostě fakt špatná a ty to tam teda komentujou tak, že ta knížka vlastně splnila jejich očekávání a musím říct, že i fanoušci, kterým se ta knížka líbila, tak dost často to komentovali tak, že pro ně teda byla sice čtivá, ale protože byla napsaná fakt jednoduchým jazykem a hodně to lidi komentovali, takže to bylo pro takový spíš ty teens a preteens, lidi, fanoušky, spíš asi jako slečny. Podle popisku je ta knížka plná rodinných příběhů, rad a tipů pro krásu a exkluzivních fotografií, který ale spousta těch čtenářů komentuje tak, že už je předtím viděli někde na internetu, takže asi až tak exkluzivní nebyly. Očividně se jim ale vyplatila, protože v lednu 2011 sestry vydali druhou knížku s názvem Dollhouse. A tam už teda snažili o nějakých příběh. Říkám snažili, protože spousta lidí to komentuje, takže tam vlastně žádný příběh není. I když teda pořád v té knížce je spousta autobiografických prvků, myslím si, že už jenom to, že ty hlavní tři postavy jsou sestry Camille, Cassidy a Kyle, opět psány všechny jména z K. Tohle prostě mluví za všechno. Knížka se vysloužila 3,08 hvězdičky a vlastně recenze od lidí, který Kardashians nemají rádi, dost často začínaly slovama čekal jsem to horší. A komentáře od jejich fanoušků začínaly dost často mám je ráda, ale tohle to bylo fakt špatné. Já bych tady chtěla citovat část jednoho komentáře, který si myslím, že tu knížku celkem vystihuje. Nemyslím si, že by tady ta kniha mohla být horší, kdyby se o to pokusila. A to je to, co je pro mě tak legrační, protože si myslím, že sestry Kardashianovy se snažily udělat z této knihy legitimní knihu. Já nechci, aby tady všechno vyznělo, že kritizuju všechno, co Kim udělá, protože si uvědomuji, že zatím je tady tom videu kritiky hodně. Ale já jsem tady jako fakt reálně snažila předat informace fakt neutrálně, ale prostě ať bych se tím jako rozklikla snad
cokoliv, co Kim do téhle chvíle udělala, tak to nemělo moc dobrý hodnocení a akorát jsem se o toho vzpomněla na ten komentář od Rage o tom, že teda Kim nic neumí. A tak se prostě musí držet médií, co to dá, a jestli má za jejich slávu občas někdo padnout, tak ať. Teď už se nám ale na scénu dostává Kanye West. Chodit spolu začali v dubnu 2012, ale znali se už teda hodně dlouho. Poprvé se potkali už v roce 2002 nebo 3, protože Kanye teda v tu dobu nahrával písničku s Brandy a v tu dobu Kim teda s Brandy ještě trávila hodně času. A zatímco teda v průběhu let Kim i Kanye chodili s různýma lidma, tak si prostě dál přátelili a Kim později odhalila, že než si teda měla vzít Chrise, tak si s Kanyem hodně povídali a ona k němu v tu dobu už asi prostě něco cítila, ale pak šla a vzala si Chrise a řekla, že si tím teda musela projít, aby zjistila, co chce. A když se teda s Chrisem rozešli, tak ji Kanye pozval do Paříže na modní přehlídku a tam spolu teda začali chodit. V prosinci toho samého roku pak odhalili, že čekají svoje první dítě, dceru Nord, ta se narodila v červnu 2013. V říjnu 2013 si potom Kanye požádal o ruku a v květnu 2014 se vzali. Prostě pohádka. V květnu 2015 pak oznámili, že čekají druhý dítě a jejich syn Sen se narodil v prosinci toho roku. Jenže teda už asi o rok později se objevily první trable v ráji a to informace, že jejich manželství čelí problémům. Myslím si, že není žádný tajemství, že Kanye se prostě potýká s nějakýma psychickýma problémama a právě v tom prosinci byl hospitalizovaný a řešilo se to, ale Kim prostě řekla, že teďka nebude dělat žádný jako zásadní rozhodnutí, rozhodně ne, než si Kanye dá nějak dohromady. Pár měl potom spolu teda ještě dvě děti, který ale odnosila náhradní matka, protože Kim teda v průběhu těch svých těhotenství trpěla preeklampsí, takže dceru Chicago a syna Psalma odnosila náhradní matka, jenže teda jejich manželství šlo od té doby dost z kopce a pár řešil spoustu problémů. I přesto se ale pořád veřejně snažili tvářit, jak vlastně moc rozumějí a obnovili třeba svůj manželský slib, psali si zamilovaný zprávy na Instagram, ale prostě začalo prosakovat, že ve skutečnosti to není tak růžový. A pak přišly různý Kanyeho výroky a ten, který hodně zahýbal s veřejností, byl, když teda zahájil svoji prezidentskou kampaň. Vlastně už to, že zahájil prezidentskou kampaň, hodně zahýbalo s veřejností, ale na jednom setkání řekl, že teda chtěl, aby Kim šla na interrupci, kdy zjistila, že je těhotná s jejich dcerou Nord. Jakože myslím, že nemusím vysvětlovat, jak moc za čarou tady to je. Prostě jsou věci, které nemusíte veřejně propírat, zvlášť když se týkají dalších lidí. A v lednu 2021 teda Kim potvrdila, že je s jejich manželstvím hotová, prostě že je done a že už několik měsíců žijou odděleně. Loser. Únoru potom podala žádost o rozvod a hodně by o manželství měla teda vypovídat i Kanyeho píseň Hurricane, kde se prostě jakoby přiznává, že teda Kim podváděl po tom, co se narodil jejich první syn. Abych teda ale jenom nehanila Kiminy podnikatelský záměry a hereckou kariéru a tak, tak v červnu 2014 vyšla mobilní hra Kim Kardashian Hollywood. Jestli jste někdy třeba hráli Stargirl, tak tady to bylo na dost podobném principu. Ta hra se dala stáhnout na iPhone a Android a byla to takzvaná free-to-play hra, což teda znamená, že jste si ji mohli zadarmo stáhnout a hrát, ale byly tam potom poplatky za některé herní předměty. I tak už v červenci byla pátou nejvýdělečnější hrou na App Store a o něco později pak teda Kim vydala i takový jako balíček emojis pro iOS zařízení. Ty se jmenovaly Kimoji a taky to byl velký hit a byla to jedna z nejstahovanějších aplikací v App Store. Opět. Musíme se taky zaměřit na Kiminy značky. V roce 2017 uvedla na trh svoji značku kosmetiky KKW Beauty a značku parfému KKW Fragrance. Ta parfémová značka je v současnosti uzavřená a údajně by se teda měla rebrandovat a vlastně to samý se stalo i s tou make-up značkou, protože KKW je zkrátka pro Kim Kardashian West. A když se teda rozvedla s Kanyem, tak už prostě West nebyla a značka potom tom přejmenovala na Skin by Kim, jenže teda problém byl v tom, že se to píše jako SKKN a už předtím existovala značka SKKN+, to je lázeň
Ženský a kosmetický centrum v New Yorku, který se proti tomu prostě ohradilo, protože ty názvy jsou hodně podobný. Navíc majitelka pod tajtou značkou prodává i řadu produktů a tato značka prokazatelně funguje už od roku 2018, kdežto Kim ji teda uvedla až na začátku roku 2022. A i když se teda salon snažil podniknout nějaký jako právní kroky, tak jim to prostě nebylo nic platný. Skin by Kim prošlo a prostě tady ty značky teda teďka existují paralelně vedle sebe. V červnu 2019 Kim oznámila svoji značku oblečení, ta se měla jmenovat Kimono, ale dostala za to velikou kritiku kvůli tomu, že Kimono je název tradičního japonského oblečení a Kim teda takhle jakoby nerespektuje jejich kulturu. A tady to spustilo i hashtag Kim Oh No a dostalo se to prostě až ke starostovi Kyoto, který Kim napsal a vysvětlil, proč prostě je takový problém, když by tady to použila. Mayor of Kyoto sent my publicist a letter where he was very thoughtful and very kindly explaining to me the meaning of kimono and why that's so important to their culture. I feel like there's no doubt in my mind that we have to change the name. Kim se teda za celý tady ten incident omluvila a název značky změnila na Skims. A reálně je to teďka nejúspěšnější Kardashian Jenner značka, zaměřuje se na stahovací prádlo a normální oblečení. Já musím říct, jako, že nic nemám, takže to nemůžu nějak jako zhodnotit, ale vím, že na to jsou dobrý recenze a i jako co jsem si dělala nějaký takový svůj jako menší průzkum pro právě to video o úpadku Kardashians, tak mi to z toho vylezlo jako velice dobrá nadějná značka. Její poslední přítel, nebo aspoň poslední přítel, o kterým se vědělo veřejně, byl Pete Davidson. Poprvé se veřejně o jejich vztahu začalo mluvit v říjnu 2021, ale po 9 měsících se teda rozešli, i když podle všeho se rozešli v dobrým a pořád teda jsou v kontaktu. A novinka, na kterou se od Kim můžem těšit, je 12. série American Horror Story, ve který teda má hrát s Emma Roberts. Tady ta série má být založená na románu Danielle Valentine Delicate Condition, takže jsem na to upřímně zvědavá. I když teda po tom, co víme o její herecké zkušenosti, tak se jakože maličko bojím, neříkám, že ne. Pravdou, ale prostě pořád zůstává, že ať už kým máte nebo nemáte rádi, tak očividně něco dělá dobře. Ten biznis jí šlape, pořád se o ní mluví. Jakože reálně už je prostě známá asi 20 let a pořád jakože je relevantní a pořád má prostě 100 000 fanoušků, který sledujou, který kupujou ty její produkty. Pořád ježišmarja je miliardářka, jo, jakože můžete si o ní myslet, co chcete, ale něco očividně dělá dobře, dělá něco, co to lidi zajímá, takže tak. Tohle to už bude dneska ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj.